Čus lidi, vítám vás u dalšího vlogu, tentokrát to s mým kámošem Tom. Vítám. Plus. Taky znáte jeho kanál. Bude to určitě v popisku videa. Tak bude to, je to podobný jako já, jeho kanál. Takový. Ale mám 14 odběratelů. Co skákat tam? Budem tak možná skákat parkour, něco potrolíme. Jo. Snad to můj mobil unese, když tak máme tvůj. Jo, když tak mám můj. Určitě dejte mi odběr a like, mám tam jenom 14 odběratelů. A mě je taky, protože já jsem ve středu vytvořil tento kanál a už tam mám asi miliardu videí. Já tam mám, já mám 3 videa, za chvilku budou, tam bude opuštěná budova. Já jsem dal 6 videí teď. Opuštěná budova, pak tam bude nějaká divná stojka a pak jsem tam ještě něco viděl a to už si nepamatuju, ale to je jedno. A teď jdeme na park, takže. Já mám ten mobil v ruce, já to někam položím asi. Nebo neukončíme to? Počkej, to mít. A to pak není parkour. Hej, tady jsme to zničili. Zničili, no, já jsem do toho kupnul. Sperm. Ty krávo, to bylo skoro krávo. Tady to skočím. To byl velký skok, tohle jsem skočil. Tam a pak jsem, to je jednodem. A pak tady je. Jako s mobilem, ale mobil v ruce. To takhle položím. Takhle vždycky, když někdo... Podrž to, nebo radši na tebe to spadíš. Ne, neskodím. Koukej, jak lezu. No, no. Tak pozor, teď pojede auto. Oni radši jdeme. Tak jdeme. Protože oni tady jezdí auta. Tak. Vidíte auto? Čuměl na mě dědek. Nějakýho dětka. A prej říkal. Kde je dědek? Takový, kde je dědek? Jak takhle šelknál a kde je dědek? A ještě vám řeknu jednu věc. Dneska jsme si hráli se spinnerem. A to je taková věc točící. Auto. A já jsem si hrál ještě s tuškou a spinnerem. A Uča mi dala poznámku, že si tam hraju. A řekla, ať prostě jí dám ten spin a já jsem jí dal místo toho tušku. Všichni tam začali řvát a mě dala skoro dudku, ale nedala, protože je úplná piča. Piča. Ale kam jdeš? No nevím, kam vlastně jdem. Teď jdem proskoumávat budovy, natočíme další vložík. Jo, dám, tak jdem na budovy. Tak jo, tohle bylo konec. Ne, počkej, stopni to. Auto jsme objevili pejska a teď, když se to spustil, tak začal štěkat. Prstičky, nepapáš? Nepapáš prstičky, tak ahoj. Tak čau. Čau. Tady, tak jsme se trošičku pohnuli, ale to je jedno. Tohle bude konec dnešního vlogu a natočím určitě další vlog v budově, bude to fakt krásný. A rozmlátíme nějaký skleničky, protože to miluju. Tak čau. Jo, já ne. Nikdo tam není, víš proč? Protože jsem to proskoumával, tam to je můj soused, ale já to poznám, protože jak tam pojede. Ten ne, konec dnešního vlogu a naschledanou. Čau.